Takže zase mě budete všichni kritizovat, ale já to musím říct, už nemůžu mlčet. Budou Vánoce. Ještě nejsou, ale už dneska se vybírají ty světla, která vám budou svítit na ulicích. A když to budete svítit takhle bíle, studeně, že je tam velký podíl modré, tak vy si zatáhnete doma závěsy. Ale ti ptáci a hmyz, který sice moc v zimě nelítá, ale je tam venku, tak ty si nic nezatáhnou. Takže nejenom, že to škodí člověku, ale škodí to i volně žijícím druhům. A to nemusí být jenom hmyz a ptáci, ale prostě všem druhům světlo v noci vadí. A když už chceme města na Vánoce ozdobit, tak proč to má svítit takhle bíle? Může to svítit, ale přirozená barva vánoční je teple bílá až do oranžova. Když to bude svítit takhle, tak to bude jako ten hřejivý oheň, který bychom chtěli do té atmosféry vánoční přidat. Ne takovéhle ledové peklo. Jenom proto lidé to mají rádi, protože když svítí venku slunce a jsou rampouchy, tak to lom na těch rampoucích je modrý, ale v noci už modré rampouchy nejsou. To znamená, doporučuju, pokud to můžete ovlivnit, abyste ve svém městě a obci nechali instalovat ta světla takhle teple bílá až oranžová.